Ahoj, já jsem Alexa, jak se jmenuješ? Čau, já jsem Petr! Ahoj Petře, budeme spolu dneska řešit kafemlejnek? No jasně! No to je skvělé, a jaké máme téma? Přece chatboty! A koho jsi přivedl jako hosta? Honzu Dvořáka. A odkud ten Honza Dvořák je? Z Pardubic. To je ale zajímavá firma. To není firma, zpět! Přepočítávám. Ježíš, to je, hele, já chci živou obsluhu. No nazdar. Odkud je? Z Pardubic. Přivezl jsem sem ho strašně dlouhou cestu. No, tak Pardubice jsou daleko. A z jaký firmy je? Feed AI. Tak to jsem na to zvědavý. A dělají trošku lepší chatboty, než jsme se tady snažili dělat my. Do dnešního dílu jsme si pozvali Honzu Dvořáka z firmy Feed You AI, a to z mých Pardubic, kde bych takovou firmu teda rozhodně nečekal. Honza Dvořák dělá CTO té firmě a vy se zabýváte primárně programováním chatbotů, je to tak? Ano, přesně tak. Mohl bys nám povědět něco o vás, kdy jste vznikli a proč vlastně? Tak já jsem naskočil do už trochu rozjetýho vlaku před více jak 3 lety, kdy zakladatelé Vojta Dlouhý a Jirka Janků už pracovali na nějakém digitálním marketingu pro zákazníky z různých segmentů a hledali nějaký způsob, jak zefektivnit komunikaci těch firm jako se koncovými zákazníky, se zaměstnanci a vůbec vlastně takhle obecně. A s tím, že tam trochu chybělo vhled do nějakých technologií, takže proto jsem jim s tímhle chtěl trošku pomoct. A hledali jsme vlastně vůbec, jestli už někdo tuhle problematiku řešil. Vlastně v tu dobu se jako slovo chatbot a konverzační rozhraní a tady ty termíny se úplně tolik ještě nepoužívaly. A takže jsme dělali nějaký research jako technologií a narazili jsme na nějaký projekt od Microsoftu, vlastně tehdy ještě poměrně v plenkách, který právě umožňoval jednoduše se napojit na různé chatovací kanály, už Facebook nebo třeba chatovátka na webu a podobně. A to nám přišlo jako fajn způsob, jak se k těm zákazníkům, uživatelům vlastně a všem lidem, co s tou firmou komunikují, nějak efektivně dostat. Vlastně zapojit je do té konverzace a pak se jej udržet. Takže jsme trošku víc jako prozkoumali tady ty možnosti, co nám to nabízí. Prozkoumali jsme nějakou konkurenci, která jako v té době úplně moc nebylo. S tím, že jsme samozřejmě měli jako velké plány na začátku, že jo, jak všichni vždycky velké oči, že jo, ale zjistili jsme, že používat nějaké jako hotové servisy, jako SaaSové produkty není úplně ideální, takže jsme právě zůstali u toho Microsoftu, což vlastně bylo jen SDKčko, ve kterém se to všechno dá programovat a upravovat průběžně tak, jak bude potřeba, což se nám samozřejmě líbilo, aby jsme si nezavřeli dveře vlastně hned na začátku. Ale těch z těch toolů je ale víc, že jo? Microsoft je jeden z nich, ale Facebook dělá taky něco podobného, ne? Facebook jenom se snaží jako v tom textu, který ten uživatel do jejich messengeru píše, tak detekovat jako nějaké intenty a snažit se nějak tomu uživateli porozumět. Ale my jsme potřebovali spíš jako na zelený louce nějakým způsobem začít a řešili jsme, jak vlastně udržet to, kde ten uživatel se s tím botem zrovna píše, kde je v té na nějaké konverzaci. A narazili jsme na dva takové směry. Jeden je, že právě třeba to, co řeší ten Facebook, na základě NLP, takže nějakých modelů pro detekci přirozeného jazyka. A ty modely vlastně fungují tak, že berou čistě textové zprávy, které přichází od toho uživatele, jedno vlastně jaký to je kanál, a v něm hledají, co se ten uživatel tak asi snaží s tím botem docílit. Mm-hmm. Nejčastější příklady, když se to někde ukazuje, tak je třeba, chtěl bych si objednat pizzu s touhle příchutí a podobně. A ten model vezme tady ten text a vrátí. Intent je objednávka pizzy, příchuť je tahle, třeba ideálně ještě rovnou adresa, všechno to může být v jedné větě. Mm-hmm. A tak jsme samozřejmě zkoušeli tímhle směrem jít, protože je to jako poměrně rostoucí oblast, vlastně, kde se té umělé inteligence a dalších moderních technologií používá hodně. A narazili jsme na to, že když jsme pro běžné uživatele spustili nějakého bota, který se třeba představil,
A pak jenom čekal na to, co teda ten uživatel od něj bude chtít, tak ta míra zapojení uživatele do konverzace byla jako dost nízká. On sám nevěděl. On sám vlastně nevěděl, co jako teda může, co nemůže. A proto jsme začali využívat toho, že některé kanály nám poskytují možnost dávat tam tlačítka a uživateli trošku napovědět, jakým tím směrem by mohl jít. A tam samozřejmě už je potřeba nějak toho bota předem připravit na to, o čem si s tím uživatelem bude povídat, jaké jsou ty možnosti. A je potřeba připravit nějaký komunikační strom, nějaký rozhodovací strom toho, jak se ta konverzace může postupně ubírat. Takže jsme vybrali nějaké jako zákazníky, kam právě by se nám to hodilo úplně ideálně. Shodou okolností právě byly z HR sektoru, hledali jsme možnosti, jak zefektivnit nábor nových zaměstnanců u těch prvních realizací. A to bylo spíš náhoda, nebo jste opravdu jako cílně šli do tohohle recruitmentu? No, bylo to tam oblast, na kterou se nám to v tu chvilku vlastně hodilo nejvíc. Shodou okolností to byla taky IT firma, taky z Pardubic, která hledala nějaké jako iOS vývojáře. A tehdy jsme teda začali v tom jako SDKčku od Microsoftu to programovat prostě ručně. Museli jsme všechny ty texty, byly zadrátovány přímo jako v tom kódu. A už se nám jako začalo ukazovat, že to nebude úplně ta dobrá cesta, protože zaujmout ty uživatele, mluvit jako trošku jejich jazykem, nebylo úplně ideální, byť jsme s tím měli nějaké zkušenosti z toho marketingu. Měli jsme třeba studenty, kteří cílili přesně na tu svoji skupinu, pokud jsme hledali mladé zaměstnance a podobně. Ale nebylo to moc flexibilní řešení, protože když byl ten text potřeba upravit, tak znova buildit celou aplikaci a nasazovat a podobně. A tam už trošku začala jako vznikat ta myšlenka toho, že bychom mohli vytvořit nějaký nástroj, ve kterém tady těm lidem, kteří jsou specialisté na tu komunikaci, umožníme tvořit ten obsah a ideálně v budoucnu třeba na něm i spolupracovat s tím zákazníkem a prostě postupně ho nějak rozvíjet. Takže to byl vlastně ten první počátek toho a tímhle směrem jdeme vlastně celou tu dobu, že se jako snažíme mít co největší impact na to, aby ten obsah byl kvalitní a plnil vlastně ty cíle, co jsme si jako toho dali. Takže nejde tak ani o to, že bychom vyvinuli nějakou technologii, někam to opublikovali, prodali nějaké licence a dělali si s tím, co chcete. Ale primárně hledáme ty use case, kde to naše řešení jako dokáže pomoct, protože co si jako budeme nalhávat, ten chatbot obecně není prostě hodný komunikační nástroj na všechny možné problémy, co se řeší. To je právě moje otázka vlastně. Jo, navrch si ten příklad s tou pizzou. Kdy je lepší udělat na to objednání ty pizze jako chatbot a kdy udělat normální webovou stránku, kde prostě řeknu objednat pizzu a vyberu si. Jako, proč v takových případech o tom chatbotu uvažovat? Nebo možná ještě i jinak, kdy je, jestli máš nějaký příklad, kdy je lepší mít ten chatbot než prostě normální webové stránky? Jo. Já třeba klidně zůstanu u ty pizzy, když se na to podíváme úplně jako z výšky, tak určitě není jako dobrý vykašlat se na všechny standardní způsoby, jaký používáme a říct prostě teďka je tohle moderní, budeme to dělat takhle, ale spíš na to koukat jako na nějaký doplňkový kanál, který můžeme jako zahrnout nějaké další publikum, které doteď jako třeba na ten náš web samo od sebe nedostalo. Příkladem může být právě třeba ten Facebook, což je jeden jako z nejpoužívanějších kanálů a to právě z toho důvodu marketingu a vlastně různých kampaní, kde můžeme poměrně přesně cílit na daný segment uživatelů, který je pro nás nějakým jako důvodu zajímavý. U té pici prostě nějakým způsobem bychom si zacílili prostě třeba v danou denní dobu nebo podle nějakých vlastností těch uživatelů někoho, koho chceme tímhle oslovit. Samozřejmě u pici ideální, pokud prostě jsme v té oblasti, kam rozvážíme, což na tom Facebooku je taky dobrý, poměrně dobře zacílit. No a jim tam zobrazíme kampaň, která se zobrazí prostě na jejich feedu, když večer scrollují na své zdi. A jedním tlačítkem se vlastně dostanu do toho chatbota, kterým založí novou konverzaci v Messengeru mezi ostatními konverzacemi, co mají prostě s kamarády. A je to takový jako poměrně jednoduchý způsob, jak toho uživatele upoutat. A ta konverzace tam zůstane. Takže pokud on třeba jednou si tu pucu objedná, tak ona mu zůstane v tom Messengeru a pro ně je o dost jednodušší, než hledat někde nějakou stránku, kterou kdy někde hledal, tak je to prostě další kanál, jak toho uživatele zaujmout. A můžu jako já oslovit znovu?
Tak záleží samozřejmě po nějakých skandálech, co Facebook v poslední době měl, tak tohle se dost měnilo. Já myslím, že mám tu konverzaci. Jako. Jo, určitě. Ale i to právě je dost teďka omezeno, právě po těch únicích dat a podobně. Dřív to bylo, že do 24 hodin kdykoliv a pak ještě jednou se můžeme připomenout třeba po 14 dnech. Hmm. Dokud on zase nenapíše znova ten uživatel, tak už máme utrum. A teďka je to ještě o trochu specifičnější, že vlastně jenom těch 24 hodin od poslední interakce toho daného uživatele. Jo. Takže potom ho jako spamovat zadarmo nemůžeme, ale v tom je ten fígl, jak se asi dalo jako trošku tušit. Za peníze samozřejmě jde všechno, takže pokud si zákazník za to zaplatí, tak je možno jako... Zákazník a teďkon zákazník, anebo ten, co tam to použije, co je těm uživatelem? No. Jako, když pokud za to platíš, tak když na to neplatíš, nejsi zákazník. Tak, platí samozřejmě ta facebooková stránka, ale jsou omezené jako ty use cases, na které to jde používat. Opravdu prochází to nějakým schvalováním Facebooku a je potřeba ukazovat, na co se to bude používat, ty zprávy tagovat, jestli je to nějaká novinka nebo připomínka. Ale a použil jsi někdy kromě své práce chatbota? On je to dost specifický. Mě by právě zajímalo, jestli my jako nejsme cílová skupina, protože mě to přijde jako v tuhle chvíli, kdy to ještě není tak chytrý, tak jakmile zjistím, že se mu baví stroj, tak vlastně úplně přestávám se s nima bavit. Hele, tak nevíš, jak je to chytrý. Mě by právě jako zajímalo. A myslím si, že diváky taky, jestli je něco, čím byste se jako mohli, nebo určitě je, ale třeba kde najdou nějakého bota, který jste dělali vy a třeba budou si ho moc vyzkoušet. My jsme měli poměrně dlouhou dobu přímo na webu, protože jsme chtěli ukázat, jak je to zaintegrovaný nejenom nějaký ošklivý jako četovátko vpravo nahoře, který vyskakuje a každý ho otravuje, ale chtěli jsme ukázat tu integraci přímo s tím webem, protože je to nějaká komponenta, která opravdu jako nemusí být ani v iframeu, ale fakt součástí té stránky. Takže jsme to měli přímo na webu a akorát teďka probíhá nějaký jako redesign a samozřejmě to tak hezky vyšlo zrovna, že teď to není k dispozici, ale chystá se nová verze, kde ten chatbot bude znova v plné síle, takže tam si během pár týdnů, nejdéle měsíců, uvidíme, jak to půjde, nemůžu slibovat za kolegy, budou moc jako posluchači vyzkoušet, takže uvidíme, jak to vyjde. Ale jinak ještě k tomu vyzkoušení, pokud byste někdo měli cestu okolo Microsoftu, ve Vyskočilově ulici, pokud se nepletu, tak tam dole v lobby, které je jako veřejně přístupné, tak tam jsou ukázky toho, co zrovna partneři Microsoftu řeší. A máme tam společně s několika dalšími firmami ukázku prodejny budoucnosti, kde vlastně se kombinuje několik různých technologií, jako rozšířená realita, rozpoznávání obličejů a podobně. A ten chatbot náš v tom taky figuruje, že vlastně si můžete v nějaké virtuální nebo fejkové prodejně vlastně vybrat kávovar, a sednat si na ně třeba půjčku, rovnou si ho objednat a ten chatbot v tom flow je vlastně zapojený taky. Takže to je třeba i možnost si to vyzkoušet v nějakém jako reálnějším prostředí s dalšími technologiemi. A někde nějaký náborářský formulář jako z té recruitment kampaně by byl dostupný? Tam je trošku problém v tom, že ty data potom samozřejmě jako padají tomu zákazníkovi, takže jako ty reálné projekty myslím, jako úplně směřovat. Jo, jako pokud by to byla taková oblast, kde byste se jako třeba i jako dostali až do toho výběrové řízení, tak to bychom byli určitě rádi, ale jinak vlastně ten bod, co jsme měli a budeme mít na tom webu, tak tam vlastně je i ukázka toho, jak to potom funguje vlastně v té praxi, v tom HR. Počkáme na něj. Ještě zajímalo, ale jsem vrátil k té otázce, jestli jsi ho někdy použil, jako, kromě tak, práce. Použil, ale nějaké jako spíš tím, že jako mám trošku bias v tom, že mě to zajímá, tak. Jako, no. Ale je to jako hodně o té cílovce, jak jsi říkal. A my jsme to narazili právě úplně v těch počátcích, kdy, jak jsem zmiňoval toho bota právě na nábor těch vývojářů, tak tam ty výsledky jako nebyly úplně ideální. A dostali jsme se postupně k výrobním fabrikám, kde vlastně jsme u nějakých prvních zákazníků hledali operátory na linku. A tam vlastně vzhledem k tomu, že nejsou tak jako specifické požadavky jako na to vývojáře, kde prostě je hromada technologií, zkušeností, nevím čeho všeho, tak přece jenom na tu linku jako tolik požadavků není a je mnohem větší pravděpodobnost, že tou kampaní zasáhneme vlastně ty cílové uchazeče, kteří na tu pozici pasují. A tam opravdu jsme se jako nestíhali až divit, jakým způsobem to funguje. Jaký to má výsledky. A ten bot právě měl v sobě nějakou preselekci jednoduchou, že se těch lidí ptal, jestli jsou schopni pracovat na směny,
jestli jsou schopni dojíždět, jestli jim stačí tady odvozový autobus, co ta firma poskytuje a podobně. A to je hlavně všechno tyhle otázky právě pořád dokola ty HR manažeři v těch firmách musí odpovídat. A to je přesně to, kde jakoby vidíme ten přínos. Určitě nechceme, aby nějaký jako chatbot nahrazoval člověka, ale no, spíš to aby... bylo dobrý, že jo? Jako, samozřejmě, ale to už trochu jiný názor na ty mají ty specialisté v té dané oblasti, kam se směřujeme, takže ty úplně nahradit jako nechtějí. Ale ta myšlenka je hlavně jako nechat jim čas na ty zajímavé věci, mluvit s těmi klíčovými lidmi. No jasně, ne. Jo, a vlastně takovou to první kolo, tam se nám to ukázalo jako skvělý nástroj. Tam bych možná tuhle tu oblast to poměrně dost se právě rozebíralo v tom .NET podcastu. Tam je celý jeden speciál, přes hodinu má právě u těch chatbotech, tam tohle docela se hodně zabírá do šířky. Ten, kdo to používá? Zajímavý. No, no, no. Tak to já si musím poslechnout. No. Zdravíme .NET podcast. Tak já jsem se chtěl ještě zeptat, vy se zabýváte nejenom jako vývojem toho nástroje, ale i ty kampaně, že jo? Takže vy máte nejenom tu technickou část, ale máte i nějaký specialisty, který se účastní nějakého toho jako sběru dát, přípravě těch konverzačních stromů a tak, jak si tohle můžu představit. Protože mně se zdá, že jakoby technická část je tak jako půlka toho problému a možná i ta větší půlka je spíš ta příprava toho stromu a ten psychologický profil, s kým vlastně se bavíme, jak se s ním bavíme a co, jaký možnosti tam připadají v úvahu. A to jsme právě narazili úplně hned na začátku, kdy jako ten fokus na tu cílovou skupinu jako byl úplně zásadní. Museli jsme právě hledat možnosti, jak oslovit jako právě ty třeba udělníků jsme vlastně hledali jako speciální možnosti jakoby kampaní, jak je zaujmout těmi obrázky a podobně. A říkáš správně, že vlastně ten poměr jako té práce, technologie versus ten content jako je poměrně jako zásadní. A proto máme vlastně tým, říkáme komunikační specialisté, kteří mají jako zkušenosti s tím, jak vlastně stavět tu komunikaci, jak těch uživatelů co nejdříve získat třeba to, co potřebujeme, zbytečně nezdržovat, umožnit jim třeba přeskočit nějakou nezajímavou část a podobně. A kde se tyhle ty lidi rodějí? No to jsem ještě neviděl, myslím, oborné, nebo to jsou jako psychologové, sociologové, nebo... Jo, jako jak pořád vznikají jako nové obory, tak tohle je právě třeba jako jeden z nich, jako chatbot, komunikační specialista, to jako není úplně běžná nabídka na portálech práce, ale jako hodně to vychází třeba z copywriterů, kteří jako umějí jakoby pracovat s tím textem, a někteří kolegové mají jako třeba zkušenosti se sociologií a nebo i přímo z HR, kdybychom řešili třeba tuhle tu oblast. Takže určitě jako ten fokus na tu cílovou doménu, byť teda to HR není jako už zdaleka, my jsme s tím začínali, tak není to jako to ta jediná oblast využití, ale ten fokus na tu doménu je jako opravdu zásadní. Jo, takže ten nástroj, který vyvíjíme primárně v prvních chvílích, byl právě pro nás, aby jsme nemuseli programovat toho chatbota právě ručně, tak aby my jsme si šetřili práci, ale postupně jsme se jako dostali k tomu, že části jakoby můžeme nabízet přímo těm zákazníkům, aby oni se to nějak upravovali. Ale jakoby z našich zkušeností celou tu dobu, tak je prostě ideální, když tu první verzi prostě dáváme dohromady společně. A kolik procent vašich lidí jako ve firmě jsou ty komunikační specialisti? Půlka nebo míň, víc? No, mezi třetinou a půlkou to bude. To je takový ten problém u těch moderních technologií, kdy člověk skončí, že vlastně nedodává tu technologii, ale dodává konzultace a to pak blbě škáluje, to tak. Se stalo nám. No my právě jako máme samozřejmě nějaký jako plán, jak bychom to chtěli vidět do budoucna. Zatím to vidíme pořád poměrně optimisticky, ale samozřejmě ten produktový vývoj jako dá nějaký čas. Ale chtěli bychom postupně ty jako teď už stovky jako implementací, které jako poměrně slušně fungují, tak vlastně z toho si jako vzít ty zkušenosti, to know-how, přece jenom byly tam nějaké niance a tohle nějakým způsobem jako postupně integrovat do toho produktu samotného, aby jsme vlastně umožnili potom třeba jako minimalizovat tu nutnost těch našich konzultací, protože přece jenom jako neškáluje to úplně robota, ideálně. Robota, který tvoří robota. No, tak i s tím jsme už trošku pracovali, ale vlastně ta vize je takováhle. To, aby to fungovalo dobře. No, ale jako je to spíš o tom, že ručně někdo tam ty svoje znalosti do toho jakoby vloží a prostě nějaké bloky konstrukční a šablony, ze kterých jakoby je možné to vlastně poučit se z toho, jak jsme my to celou dobu stavili, přece jenom taky nevytváří se to pokaždý jako na zelený louce. Ale už jako interně máme nějaké postupy, jak vlastně na tom pracovat a jako třeba ode mě jako z technického pohledu by mělo jít jako automatizovat všechno, že jo, teoreticky, tak
jako challenge v tom jako to trošku posouvat dál. A můžu ještě otázku, jenom k tomuto tématu, jako jak moc významný tam máte tu část konverzační, která jako vyloženě vede člověka, když mačká ty tlačítka, a jak moc je to jako free, že můžu napsat cokoliv? Jo. Já jsem to už trošku nakousnul, s tím, no, že to jsou jako trošku dva směry, jakýma se to vydává. A nám se teda ukázalo, že jako bez tlačítek ani ránu, jako v reálu, prostě pro ty use case, který jsme řešili, opravdu jako ty uživatelé ze toho kurzoru blikajícího prostě bojí a jako psát otevřený text není úplně ideální. Takže ten strom tam máme vždycky. Hmm. Právě pro ty záchytné body, aby bylo aspoň kam jako jít, pokud uživatel neví co. Ale ty NLP modely používáme jako další vrstvu, která právě je pro ty uživatele, kteří vědí, co chtějí, naopak, a je nasměruje rovnou do nějaké té podsekce, kterou už vlastně, on by se tam pracně musel proklikávat do ví jak dlouho, ale pokud se někdo třeba rovnou zeptá, kolik dostanu peněz na pozici operátora výroby, tak my prostě můžeme přeskočit všechno, co a to tam jsme se tam postupně dostávali. Tam je to taky složitější. Někdy, když jako čtu některé příspěvky lidí, třeba když hledají pronájem, nebo když to jsou takový ty, jako, nechci říct jako sociálně nižší, tak někdy má člověk jako problém, aby to pochopil jako vůbec, co se jo, tam stane. Na to, že by to pochopil máš, robot, že jo? Přesně, máš tam plno typů, máš tam gramatický chyby. Když chci tohle přeskakování udělat, tak to v tom modelu uvozovkách tam jako dostávám zdarma, anebo musím i ty odpovědi na ty jako otázky dát. A jak potom často třeba přepadáváte, že tam musí být operátor, který vlastně doplní tu odpověď a umí se to ten robot naučit a kvíle věci. Tak samozřejmě, čím víc těch vstupních dat máme, třeba ideálně z nějakých historických konverzací, co ten jako zákazník už má z nějakého reálného chatu, tak tím líp. A jako asi u všech jako AI a machine learning algoritmů, tak tam o těch datech je to jako hlavně. Ale na druhou stranu ty data jako většinou nejsou. Takže musíme nějakým způsobem třeba připravovat, ale jako šance, že se zeptáme přesně tak, jak se zeptá, nebo ne teda přesně, ale jako vždycky se divíme, jak se na to dá ještě jinak zeptat na tu samou otázku. Jako co ty lidi vymyslí, to jako opravdu někdy člověk žasne. A tam ještě zaujalo právě v tom .NET podcastu, se, myslím, že to byl člověk z Trasku, že říkal, že mají vlastně jako jeden modul v rámci těch chatbotů, který jakoby má v sobě nějaký small talk. Jakoby databáze, že si tam můžeš jako s ním pokecat, sice ploše, ale prostě můžeš jako změnit téma i mimo jakoby tuto oblast, která se řeší, že ty lidi to trošku jako víc baví, no, potom. Když... Že to nevypadá tak tupý. No, máte něco podobného. My jsme nějakou takovou funkci měli, akorát nevím zase, jestli je to cílovou skupinou, use casem, pravděpodobně kombinací tady těch dvou věcí, ale jakoby víceméně to nikdo moc nepoužíval. A pokud to někdo používal, tak už se z toho jako nevrátil do toho původního flow, protože to pravděpodobně byl někdo, kdo si jenom chtěl jako pokecat, potrolit trošku toho bota, ale jakoby nebyl tam za tím účelem, za kým my jsme jako chtěli, aby tam byl. Jo, takže to nějak úplně velký úsilí tomu nedáváme, byť jako vidíme, že je to fajn, když prostě dokáže za nějaké jako věci okolo odpovědět, takže určitě něco takového vidíme taky. Jo, ale nemělo by to tam být jako by to zásadní. A ten NLP model prostě nám umožňuje rychle skočit prostě někam jinam a rovnou odpovědět, co ten uživatel chce. Mě by ještě zajímalo, jak u tohohle probíhá testování. Jo? Co jsou ty, jako jedna věc je, že to musí jako technicky fungovat správně, že tě to provede tím stromem, tak to je testovatelný na úrovni engineu poměrně jednoduše, protože to je v podstatě nějaká stavová mašina, že? Takže tam ten problém není. Ale spíš jako z hlediska toho, že jestli to splňuje to, co ten zákazník od toho jakoby chce. Jo? Jestli mu ty lidi nebloudějí slepejma cestama, nebo jak se k tomuhle jakoby přistupuje. No, dat se samozřejmě snažíme sbírat, co nejvíc to jde. Právě o tom, v kterých těch rozhodovacích uzlech ten zákazník nebo uživatel teda chodí kterým směrem. A taky třeba na rozdíl těch jako technologičtějších přístupů, kde prostě tady máte technologie, postavte se v tom bota, tak my primárně se snažíme rovnou k tomu poskytovat i právě nějakou měsíční zprávu a nějaký rozvoj, protože jako málo komu se podaří udělat jako opravdu konverzního funkčního chatbota jako na poprvý. A proto... Málo kdo ho potřebuje jenom jednou, že? No, taky. Takže průběžně jakoby se snažíme ta data vyhodnocovat. Koukáme se právě, které ty větve třeba se používají, které ne. A podle toho ten strom nějak jakoby průběžně na nějaké měsíční bázi optimalizujeme. Jo, takže tohle samozřejmě k tomu testování, to už pak je na reálných uživatelích. Ale jinak třeba v tom nástroji, kde je jako na jedné straně ten strom a vlastně celý ten content,
taky vpravo přímo si můžeme zkoušet ten chat a kudy vlastně jak ten chatbot reaguje a všechno to je jakoby propojené dohromady a spolupracovat na tom i s tím zákazníkem. Takže tam jsou nějaké komentáře, jakoby online editace jako v Google Sheetech, že tam může jako víc lidí rovnou pracovat a vlastně zkoušet si to ještě, než se to pustí do té produkce. No. Ale potom vlastně třeba nějaké nasazení jako na nějaký jako malý vzorek těch uživatelů, to se dělá právě dobře třeba na tom Facebooku, jo, tam tu kampaň můžeme vlastně určovat tím, kolik do ní nalejeme peněz, tak tím určujeme ten dopad, takže vždycky jako začínáme nějak postupně, aby jsme když tak ty chybky vyladili. Jo. My jsme ještě zamluvili to téma toho vlastně toho skriptování a toho jako NLP modelu. To vlastně jsou jakoby oddělený v podstatě dva světy v té aplikaci, nebo tam můžu přecházet jako libovolně, nebo... Mě by jako zajímalo tohle z toho, jak tam si tyhle ty věci řešíte. Jo, tohle je úplně asi nejstěžnější věc právě z toho, jak to jako propojit. No. Je to i jako o kontextu, že tam, to je na tom vlastně to zásadní. Hmm. Jo, třeba, nevím, Siri v mobilu taky přece jenom se nepamatuje, co řešila s tím uživatelem 2 sekundy předtím a už to jako zní trošku hloupě. Hmm. Takže je potřeba jako co nejvíc si snažit uchovat to, o čem jsme se bavili, k tomu samozřejmě slouží ten strom, ale on potom, když se dělí jako exponenciálně, tak už všechny jako možnosti není jako možný prokrýt. Ale jakoby snažíme se o to a záleží na tom konkrétním NLP modelu. My primárně třeba používáme, co nejčastěji použijí toho NLP modelu, je na nějaký FAQs, právě když ten uživatel přesně konkrétně se na něco ptá, tak on tam skočí. My mu spustíme nějakou část, která mu vysvětlí tu danou doménu, na kterou se přímo zeptal. A potom je vlastně na něm, jestli se bude ptát dál, pokud budeme rozumět, budeme odpovídat na další oblasti, anebo se klidně může vrátit do té části, kde zůstal a tam vlastně pokračovat potom dál. A to se dělá, řeší, jak to musí něco napsat, nebo tam je automaticky? Na to právě ta tlačítka jako využíváme. Jo, my se zdáme, prostě pomohlo to. Máme z toho hlavně i super feedback, protože se podle toho poznáme, jestli vlastně mu ta odpověď pomohla nebo ne. Hmm. A díky tomu můžeme potom průběžně dotrénovávat ten NLP model i pomocí toho, jak on se na to zeptal. Tak díky tomu máme vlastně zpětnou vazbu, jestli mu ta odpověď, co mi mu nabídli, pomohla nebo ne, a vlastně utrzovat si ten trénink v tom. Ale řešili jste i něco jako, že audio vstup? Protože u toho psaného tam kombinujete ten free text s těma tlačítkama, ale u toho audio vstupu je už jako složitější tenhle to jako kombinovat. Že? Buď to máš takový ty, když si zavoláš někam telefonem, tak 0 je tohle, 1 je tohle, anebo teda konverzuješ. Řešil jste někdy, by to fungovalo. Kromě teda Siri a podobně. No jako ve světě se to poměrně už používá a je právě jako dost stěžejní tam ta funkce toho NLP modelu, protože prostě, jak říkáš správně, tam jako nic, jinou možnost nemáme. Ale příklad třeba tým Alquistů tady z ČVUT vyhráli Alexa Prize s jejich botem, tak tam právě nemají žádnou možnost tlačítek nebo něčeho podobného a vlastně ten bot má jako jediný úkol jako bavit toho uživatele co nejdéle a ty možnosti tam jako technicky už jsou, ale jako poměrně dost to tam samozřejmě chybí. Je potřeba víc si utvrzovat to, že to, co ten uživatel řekl, je správně, nějaký konfirmace toho, takže teda ano, jste si jistý, že teda můžeme založit objednávku na tady ten mobilní tarif a podobně. Takže je to jako trošku zase specifičtější oblast. Pracovali jsme už na nějakých jako prototypech a možnostech, jak se tomu věnovat v nějaké jako hlubší rovině. Například apičko od Google už jako v real time je schopno opravdu hezky překládat i češtinu. Co tam je třeba zásadní, tak detekovat konce vět, protože jako bez toho nejsme schopni jako říct, že už tenhle celek jsme schopni odeslat do detekce toho modelu. Takže to už třeba ten Google má jako opravdu zpracováno na dost použitelné úrovni. Takže už to můžeš jako použít jako nějakou existující službu, že Google použiješ na to, aby ti udělal transkript. Tak, přesně a tak. A textovou formu potom pošleš do NLP modelu, který ti tam rozklíčuje ty intenty. Tak, přesně tak. Ono samozřejmě to má jako hromadu jako dalších problémů, které tam můžou vzniknout. Jako například to, že když člověk píše a překlepne se jedno písmenko, tak poznat to v tom NLP modelu, jako to je jedna z jejich zásadních funkcí, aby vlastně poznali, že se člověk jenom překlepnul a nebrali na to ohled. Zatímco díky té jako neúplné informaci po tom telefonu, tak on už ten Google se snaží jako trošku typovat, co ten uživatel se snaží říct, používá nějaké slovníky a hromadu nějakých dalších algoritmů. Takže ono se ve výsledku může stát, že on místo toho, aby se netrefil jedním písmenkem, tak on změní úplně celé slovo.
celou větu. No a tam ten NLP model prostě už nemá šanci jako zaregistrovat, co ten uživatel původně chtěl. Takže jsou tam jako opravdu specifika, která je potřeba zřešit trošku jiným způsobem. To přece ukazovali z Genie, ne? Ten live překlad. Vlastně jak mluvil ten v real timeu z nějakého toho fotbalového zápasu a on tam vlastně odhadoval i ty zbytky těch věd. Jo, to v tom videu moc pěkně vidět, tak on začal něco říkat, jako on to odhadlo, co řekne, pak on teda něco ještě dodek, to se změnilo. Jo, to vlastně vrací i ten Google v tom apičku realtimeovým, tak on píše spolehlivost u těch jednotlivých chvil té věty, jaká je šance, že se to ještě změní, protože tuší, že třeba, nevím, v daném jazyce jsou slovesa na konci a to může zásadně změnit jako význam té věty, takže my už během té detekce jsme třeba schopni se jako připravovat předem na něco, ale víme, jestli ještě se to může změnit nebo nemusí. Jako to nám mimochodem ukázal, myslím, Jirka Penzeš na Open Space letošním, tak vlastně je nějaký jakoby prototypová služba na doplňování vlastně řádků programového kódu. A prostě vzali GitHub a projeli to, naučili, natrénovali prostě ten. A ty prostě napíšeš začátek ifu, tak to ještě hodně neví, jako jo. Ale jakmile už je na základě jako men proměnných, který tam použiješ, tak on už jako začíná a docela se to jako trefovalo, jo. Až mě překvapilo. A i komentáře, takže... asi už všechno důležité bylo napsané, takže jde o to jenom to správně. Se no, stavilo. To se zdraví, jak se změní. Programátoři nebudou mít co jíst za pár let. No tohle zrovna se úplně snad bát nemusíme. Kromě těch komentářů teda. Jasný. A vy vlastně používáte taky českou Genu, ne? Na to NLP, nebo... Tak, protože my jsme naráželi dost na omezení těch jako běžně dostupných NLP modelů právě Facebooku, IBMky, byť teda ta se jako hezky celá snaží v češtině a Microsoftu, tak tam samozřejmě podpora té angličtiny, byť je jako i jazykově jednodušší oproti češtině, tak tam jsme dost naráželi na ty limity. A proto jsme začali hledat místní vendory těch NLP modelů, aby ty výsledky začínaly jako fungovat tak, jak bychom si představovali. Což tady už začíná dávat hodnoty, které jako pro nás jsou jako už Genie, super. A co jsou místní vendory? Tak Genia nebo Genia je jedna z nich jsou tady další hráči, kteří tohle umějí? Jo, Centisquare dělá detekce českého jazyka. Mm-hmm. Potom teda ta IBMka, protože tuším, že nějaký vývojový tým mají tady v Praze, takže samozřejmě je pro ně jednodušší testovat rovnou na češtině. Takže ten Watson už taky umí detekovat. Za Českou univerzitu taky něco má, ale... A pak teda samozřejmě ten Alquist, co jsem zmiňoval od ČVUT, tak ty vzhledem těm obrovským zkušenostem, co mají z té Alexa Price, tak už části toho jakoby se snaží jako nějak monetizovat a nechávat firmám využívat právě v svých projektech. Jo, takže i ten vysokoškolský je licencovaná nějaká záležitost s nějakým... Nějaké rané fázi. Mm-hmm. Hele, potom mě ještě zajímalo to zapamatování vlastně intentu, že tam je důležitý u toho chatbota, nebo jako říká se, že to je jedna z těch jako core funkcí zapamatovat si, o čem jsme se teda už bavili, a vycházet z toho při nějaký jakoby další konverzaci, a to třeba i když jako se k tomu ten člověk vrátí jako za 2 dny, za 3 dny a tak dále. Jak technicky to máte navržený? To jsou nějaký jako webová aplikace nebo serverless funkce, kde to ukládáte? Jak tohle máte realizovaný? Tam hodně záleží na tom kanálu četovacím. Třeba u Facebooku jsme se už bavili, tam samozřejmě jako není problém se k tomu vrátit. Samozřejmě jsou tam nějaké omezení jako z pohledu bezpečnosti data a podobně, ale tam vlastně to za nás řeší ten Facebook. A ve chvíli uživatel napíše tu zprávu, tak nám přijde nějaký webhook a my zase zavoláme webhook zpátky. A máte jeho a user ID? Máme user ID, že můžeme navázat. A jinak z pohledu jako naší architektury, tak nám to funguje jako nějaká serverless aplikace, kde vlastně jenom přijde request s tou zprávou, příchozí. My se podíváme, kde ten uživatel skončil, odvodíme, co teda se má dít dál, případně zavoláme ty NLP modely, pokud nevíme, podle stromu. A pošleme zprávy zpátky a vlastně ta funkce se skončí a může obsluhovat nějakého dalšího uživatele. Takže jako to úplně stateless. Takže jako poměrně hezky škálovatelné řešení. A pokud se dostáváme k nějakým jako dalším kanálům, tak samozřejmě četovací aplikace jako Viber, WhatsApp, podobně, všechny tyhle už mají apička. Na chatboty tam to funguje podobně. Na tom webu je to trochu komplikovanější. Tam vzhledem k tomu, že my z toho chatbota se vlastně do prohlížeče uživatele přímo nedostaneme nějakým webhookem, tak tam je ještě nějaká Microsoftí mezivrstva, která nám poskytuje WebSockety. Takže zprávy mezi uživatelem a tím serverem chodí přes WebSockety jako v reálném čase a potom už zase mezi tou službou a naším botem chodí webhooky tam a zpátky.
Takže se nám to tím jakoby hezky odstiňuje a jakoby nemusíme pro každou tu službu toho kanálu implementovat další rozhraní. A na tom webu právě tam je nějaká možnost si zapamatovat tu konverzaci třeba pomocí local storage nebo cookies, to, co to bylo za uživatele, a pak na to nějak navázat. Ten bot si to pamatuje, informace o tom, co ten uživatel v něm dělal jako neomezeně dlouhou dobu, to máme v naší databázi. A třeba historie té konverzace, to se tam drží jako nějaké jednotky hodin. Když člověk přijde zpátky na web, tak sice nevidí, co si psal minule, ale chatbot už řekne ahoj, tak tě vítáme zpátky, co potřebuješ tentokrát. Může navázat na to, co minule. A co všechno si vlastně ukládáte k té konverzaci, jenom kudy procházel stromem, nebo se třeba i adaptujete na to, jako co tam řešil i tím psaným jazykem? A... No, snažíme se samozřejmě v tom psaném jazyce detekovat, co nejvíc informací tam najdeme. Bohužel ta podstata toho chatu, tak ten rozsah těch dat je jako dost krátký a ve dvou, třech slovech se toho moc, jako třeba sentiment, jestli ten uživatel jako už toho má dost a chtěl by s člověkem mluvit a podobně, tak dokud jako nezačne používat nějaká klíčová slova, kterých naštěstí v češtině je poměrně dost a jsou dost jako specifická, tak ale do té doby, než jako se uchýlí k tomuhle, tak nemáme moc možností, jak to jako detekovat. Ale pokud jako už začne ta zprostá slova používat, tak to jako dokážem najít díky košatosti češtiny docela rychle a nějak na to jako zareagovat, záleží na tom, zase na tom caseu, no. Buď uděláme ty, že jako takhle se s náma teda nemluví a nebo ještě jednou. A nebo rychle přepojíte do živého člověka. Umí tak, váš chatbot ironii? No, ironie to je asi další level. Můj syn starší, ten nejstarší, teda tomu je jako 10, tak si vyzkoušel, jaký to je, když jeho mladší bráchové ironii nepoznají. Že malé děti to nepoznají. Ale to si může hodně užívat, ale. No, takhle, on může něco jako... dlouho to nepoznají. No, nepoznají tam do 8 let. No, taky mám podobný zkušenost. Jako oni nepoznají hrozně dlouho, ale jako ten mladší přišel a něco zeptal staršího bráchy a ten mu řekl jako ne, jako ironicky, a on to šel udělat, jako, nebo prostě, protože prostě mu odpověděl, že jo. No, ironii máme na roadmapě asi na hodně dlouho ještě, ale můžeme se snažit určitě. Jak tam tak probíhá když... přepojení na toho živého operátora? Jako když jsem třeba na Viberu, že jo, tak tam je potom nějaká jako proxy, vy děláte nějaký jako, jak se tomu říká, nějaký jako helpdesk. Operační helpdesk. Jo. Zase záleží na kanálu, třeba Facebook to má poměrně hezky zpracovaný, má k tomu nějaký apičko, který my můžeme volat. Třeba řekneme, že chatbot je jako první na tahu, pokusí se to vyřešit a pokud nemůže, tak to předá na nějakou další aplikaci, která tam je v řadě. A to může být buď jako přímo nějaký rozhraní, co má Facebook sobě, anebo to klidně může být nějaká obrovská omnichannel aplikace, která v korporátech jako spojuje chaty na všech kanálech. Tak na ní my to pošleme a tam už čeká operátor. Takže záleží na tom kanálu. Na webu je to jako komplikovanější, tam už musí být nějaká jako aplikace tomu, naše. A tomu operátoru jako vyskočí ta okno s tou historií, co bylo, a on tak, vlastně tak musí přečíst a odpovědět. Případně třeba už nějaký jako výcud z toho, jo, že už si třeba zadal, uživatel už zadal kontaktní údaje, to má splněno, vybral si tarif internetu třeba, co mu nabízíme, a jenom nemůže najít prostě svoji adresu třeba. Jo, že ten operátor, aby se rychle zorientoval a nemusel znova procházet všechno to. A mi to hodně připomíná takový ty klasický call scripty, který mají na call centrech, že oni vlastně dostanou ten způsob toho rozhovoru, oni se vlastně překlikávají, dávají ty otázky. Jo. Tak je to vlastně hodně podobné. Ale jsou jako platformy český, jedna se třeba Mluví, která právě poskytuje firmám to call centrum a nebo respektive ty operátory pronajímá a umí zobrazit právě to jejich chatovátko na webu. A do toho jsme my zase schopni se napojit s naším chatbotem, takže se to vlastně všechno propojí dohromady a my zase jsme díky tomu schopni na webu poměrně hezky jako provádět ten handoff na ty operátory. No, takže se to propojí takhle dohromady. Tohle může být zajímavý řešení, že část těch dotazů to odpoví. Nebo tak určitě, protože prostě víme, že ta spolehlivost jako sice se časem s postupem technologií jako zlepšuje, ale jako nikdy to není 100%. Ale je to třeba zajímavý i vůči tomu, že když nemáme ta data z minulosti a potřebujeme ten model na něčem naučit, tak na začátku ta spolehlivost je nízká, ale my to hlavně chceme získávat ta data, ty způsoby, jak se na to uživatelé ptají, ta se mezi tím nějak jako na pozadí třídíme. A to dělá potom automaticky, nebo to musí dělat stroje? Jako? To znamená, jak ono to přehodí tomu operátoru, ten odpoví, když už potom zopakuje, tak se to umí samo, nebo? Záleží na situaci. Primárně je potřeba aspoň nějak to jako klasifikovat. Ale máme nějaké algoritmy, právě když nám třeba zákazník už dá seznam nějakých historických chatů a má už nějak jako třeba aspoň nějakých velkých kategorií rozstříděné, to tam dělá nějaký clustering jakoby nepoužívanějších slov a spojuje to nějak dohromady, jakoby bez nějakého trénování.
a potom třeba už na konci jenom někdo projde místo 100 000 záznamů, už jich projde třeba jenom 1000 a zatřídí je do těch kategorií. Jo. Takže si jakoby snažíme pomáhat, ale jo, kdyby to ten stroj uměl poznat sám, tak ho necháme to už rovnou poznávat i v tom reálném provozu a nebudeme ho. Já to mě jenom připomnělo, že kdybychom vzali naše komunikaci přes chat, co používáme, tak by ten robot dokázal naslibovat hodně zakázek. Protože ta odpověď na tohle je ano, zvládneme, a teď by se najednou zjistili, že nasliboval hromadu věcí. Do zítra. Do zítra, protože jsme to vždycky v minulosti dělali do zítra, že jo? Hele, dal by se nějak říct, který ty kanály směrem k uživateli jsou nejčastěji požadovaný nebo chtěný, nebo třeba který má jakoby největší úspěšnost? Ty jsi tady mluvil o Facebooku, ale třeba i e-mailem, ne? By se dalo možná teď s relativně nedávno Google, že jo, tlačí ten AMP, který už je vlastně částečně interaktivní e-mail. Zkoušeli jste třeba něco takového, nebo? On je ten framework jako Microsoftí, který používáme tento podpor jako úplně standardně. A jak se vlastně jmenuje? Jmenuje se Microsoft Bot Framework. Word? Bot. Jo, bot. Je to poměrně jako přímočarý název. A tak zase lepší, než si vymyšlet nějaký jako jména, že jo? A podobně. Takhle to má být. A ten jako standardně už podporuje jako napojení na e-mail, ale těch jako reálných use caseů, co bychom v tom jako našli, zase tolik nebylo, protože přece ta forma té komunikace je jako už trošku jiná, jo, uživatel tam píše prostě třeba víc požadavků dohromady a podobně, ale jakoby ta cesta do budoucna v tom jakoby třídění těch mailů, že jsou to nějaké jako startupy v Čechách, co se to snaží jako řešit, určitě je pomocí nějaké umělé inteligence. Akorát to pravděpodobně nebude jako úplně jako ve smyslu toho chatbota, protože tam zatím bude nějaká jako složitější práce. Ale ohledně těch kanálů ještě, tak co je ještě zajímavá oblast, tak je interní komunikace, protože tomu se taky poměrně dost věnujeme, nějaké jako dotazníky, spokojenosti, třeba interní jako onboarding, když uživatel nebo zaměstnanec teda zastoupí do práce, tak chce hnedka vědět, kde je jídelna, že jo, jak si může vybrat dovolenou, to prostě je první, co zajímá samozřejmě. A jak se na to co nejefektivněji zeptat a zase neotravovat prostě furt dokola lidi na HR oddělení. Takže Slack, případně Teamsy, jsou jako podporovány poměrně hezky. A ty Teamsy se ještě dost dramaticky rozvíjí díky tomu, že Microsoft do nich investuje dost peněz. Takže tam jako ten potenciál je opravdu jako značný, jo, nějaké plánování dovolených a hlavně třeba i napojení na ty interní systémy. Jo, o tom jsme se ještě tady třeba nebavili, to společně s tím jako udržením toho kontextu v tom botovi, protože to je to, co ho odlišuje třeba oproti webovým formulářům, kde vlastně OK, jde tam nějakým JavaScriptem jako schovávat políčka, která nejsou k dispozici, ale přece jenom jako se dost často tam můžou objevovat nějaké jako irrelevantní data. Tím, co ten chatbot může hodně pomoct v tom, že se prostě ptáme jenom na to, co v tom kontextu dává smysl. Podle toho, co nám ten uživatel už odpověděl. To nám přijde jedna zásadní věc. Ale druhá zásadní věc nebo přínos toho jsou ty integrace na systémy třetích stran. To znamená, ten uživatel, když tam přijde, tak my už o něm můžeme vědět hromadu dat z nějakého CRM, ERPčka. Třeba v té digitální prodejně v Microsoftu se to právě spojuje, že my víme o tom uživateli, co nakupoval minule a můžeme mu doporučovat v tom botovi další jako podobné zboží. A v těch interních systémech se tohle jako úplně nabízí. Že jo? Můžeme rovnou založit prostě nějakou žádost někde o dovolenou, můžeme založit nějaký support ticket. Tomu se taky věnujeme hodně jako helpdeskům, že vlastně bot se snaží poradit pomocí nějaké jako struktury, kterou si ten zákazník třeba sám spravuje. A prostě pokud neví, tak rovnou v nějakém supportním systému založí ticket, který ale už má všechny náležitosti, co má mít, už je přiřazený do konkrétního oddělení, doptá se podle typu toho ticketu ten chatbot, jo, třeba nejde mi tiskárna, OK, tak ale je to ta na chodbě nebo ta u okna. Jo, všechno to, na co by se potom ten servisák musel ptát, tak už v tom ticketu je rovnou jako založeno a on prostě jenom jde a rovnou to opraví. Takže jako by ty integrace tam jsou jako hodně zásadní věc. Mě by ještě zajímala jedna věc, že u každé technologie přijde vždycky nějaký jako zlomový období. A myslíš si, že u těch chatbotů to zlomový období už je tady, nebo přijde, nebo ještě je ta cesta dlouhá? Já jsem na Gartnerovi čet, že vlastně chatboty už mají za sebou ten na té no hype křivce, ten vrchol. Teď je to naopak v tom low a čeká to ta plateau of productivity, jak se říká, že teď to teprve... Jo, my s Gartnerem právě spolupracujeme. A v rámci nějakých jako analýz prostě toho, jak se to třeba děje ve světě, aby jsme měli trošku jako náskok, tak i z toho, co jako trošku pociťujeme, tak doufáme, že už jsme právě jakoby za tou špičkou.
Minimálně ve světě by to tak být mělo. Je otázka, co třeba v Čechách, jo, jestli to není jako nějakým způsobem jako posunutý. Ale ten Gartner ti ukazuje jako u té technologie v tom současném stavu, že jo? Neříká ti, jako jestli to za 5 let bude výrazně jako lepší, nebo to bude trvat ještě 10 let a podobně. Jo, on to potom souvisí s těmi jako přidruženými technologiemi, jako právě třeba s tím rozpoznáním jazyka, asi jako zásadně, a plus s nějakou lepší možností právě práce s tím kontextem. Jo, protože v rámci nějakých jako výzkumných projektů, co řešíme bokem, tak právě to, co se ptal, to propojení toho NLP modelu s tím stromem a jak si jako udržet ty informace o tom uživateli, tak právě jako se snažíme najít nějaké další možnosti, právě jak nějakým trochu sofistikovanějším způsobem s tím kontextem pracovat. A tam jako je dost velký potenciál toho se posunout někam jako opravdu dramaticky dál. Takže jakoby ta budoucnost vypadá tady v tom směru poměrně nadějně. No. Takže uvidíme. Otázka je za kolik. Uvidíme. Určitě, tak, přesně tak, jo. Úhodně z těch technologií z Gartneru, jako kdyby se to promítalo postupně, tak těch špiček by tam bylo 10, no, jo, protože vždycky to bude příští rok a pořád nic. Jo, ale ten trend asi bude nějak postupně jako stoupat, ale záleží taky i na tom, jak to jako uživatelé přijmou. Že? U všech technologií prostě nějaké reklamy, bannery, tak prostě začali to postupně třeba ignorovat a o tom, jak se to uchopí a jak se s tím bude pracovat, aby zase jako se to neznechutilo. Vůbec ten, jako ten kanál obecně. No, ty výhody, najít ty výhody proti webové stránce, no, protože to je dost často tak klíčový, že? Jo, tak jako tam výhoda je interakce, jo, prostě. Interakce a ta možnost jakoby toho uživatele, jak my ho jednou máme, tak ho potom jakoby engageovat dál. Pokud je potřeba, jo, ale opravdu třeba jako i napojovat zase na data zase zvenku, jo, takže opravdu hledal letenku tady na Maledivy a teď je zrovna tady ta v akci, tak prostě mu zobrazíme notifikaci a on prostě v tom chatu se ho zeptáme, chceš to koupit, nechceš, má to na 2 kliknutí, jo, třeba nějaký booking, jo, takže. No mně by se líbilo i jako chytřejší hledání, že jo, teď třeba když máš Google, tak máš prostě napíšeš nějakou větu a ono ti to něco vyhledá, jo, ale třeba když bys ve Stack Overflow, tak Stack Overflow, kdyby o tobě věděl, hele, ty se jako ptáš na tyhle ty věci, na tohle jsi historicky ptal, nebo jo. Tady jsi nějak popsal problém, ale to je pořád jako široký a uměl tam položit 2-3 otázky, kterým aby ti zúžil výběr a pak tě jako dostal do toho. A to o tom se jako naučit správně pokládat ty dotazy, no. To je zatím prostě, tam je problém s osobníma datama, no, že? Ale to už je teda jako od těch já jsem teď toho dělal. Nedávno jsem zkoušel, jakože použít něco jiného než Google, furt nejde. Prostě jako DuckDuckGo. To se prej zlepšilo. No, ale furt je to jako když potom něco hledám, tak v Google to najdu prostě na 2-3 jako první odkazy a DuckDuckGo se znám úplně ztracený. Což mi taky překvapilo, že na tom hodně investují a no, až člověk se naučí jako časem přesně ten slovosled, aby to našel co nejdřív, že jo? No. Že už třeba ví, že je opravdu jako z 90% pravděpodobností to, co hledá, bude na prvním místě. A v těch jako alternativních vyhledávačích to. Takže ono je možný, prostě je možný, že jsi naprogramoval mozek, jako svůj mozek na Google a teď je problém. Jo. A já jsem si to přepnul na jako výchozí a pak jsem zjistil, že stejně 95% odkazů prostě přepnu vyhledávat něčím jiným. Jako. Takže tak to zase vrátil zpátky. A tak ten náskok asi v té technologii jako bude zase. No, já jsem si myslel, že za 20 let se to smije trošku, víš, jako, no, že to bude dostatečně to. No. A zase jako investice do toho, kdo jiný než Google, že jo, může takovýmhle rozsahu. No. Bing? Bing by mohl, ale ale ne, no. To je to otázka. No. Tak jo. Tak myslím, že jsme to vyčerpali, to téma. Chatbotu. Rozhodně díky za rozhovor. Taky moc děkuji za pozvání. Ať se vám daří a třeba někdy, až zase se to posune někam dál, tak se tak dojde k technologickému průlomu a už to nebudou chatboty, ale budou to talkboty. A nebo chatbotky. Ale taky máme pár chatbotek. Mimochodem, jak se pozná u chatbotu pohlaví? No, pokud vám ho řekne, tak se rozvíme, ale nám se to právě dost osvědčilo, jakoby personalizovat ho do nějaké jako virtuální postavy, ale hlavně to jako přiznat, že je to chatbot, nesnažit se hrát jako na, on stejně to občas jako někdo nepozná, i když se přizná, tak? A snaží se s ním jako mluvit jako s člověkem, ale jako přiznat to se nám jako opravdu osvědčilo a jako ještě najít tu personu, která jako bude nejvíc jako pasovat k té cílovce, tak jako opravdu to nám pomáhá hodně. No. Takže chatbotek máme taky hodně. Chatbotek. Je pak cíl marketingové kampaně. No. Tak díky a a možná jenom takový avízo, povedlo se mě dohodnout s Petrem Hamerníkem, že bychom měli mít Gineu někdy
létě snad. Rozhovor? No. Ty jo, tak to si těším. Takže. Nemáme slibovat, protože pak to vždycky dopadne jinak. No, ale už je závazek. Už je závazek. Petře, a už to máš jistý. Tak jo, tak díky. Jo, díky. Ahoj. Díky. Čau. Ahoj.